Ahoj osmáci, máme zde další hodinu z oblasti elektřiny a tentokrát se budeme bavit o tom, co to jsou polovodiče. Tak, máme zde opět Aničku, která má otázku, proč žárovka nesvítí. Obvod je uzavřený, když se podíváte, máme zde zdroj, spotřebič, spínač, až nějaký tady další, nějakou další součástku všechno je to vzájemně propojeno. Vidíte, že tady ten vodič je propojený, takže proč to nesvítí? Tak, samozřejmě správně se ptá, co je to za součástku. Tak a napadne, že si na ní posvítí, co to je. Tak a pojďte se, když na ní posvítí, tak naráz se žárovka rozsvítila. Tak, no a právě o takových součástkách, jak je tady tato součástka, my se dnes budeme bavit. Tak, co to je polovodič? Je to látka, pevná, Jejíž elektrická vodivo závisí na vnějších nebo vnitřních podmínkách. Co to znamená? Vnější podmínky jsou právě třeba to teplo světlo, to znamená, když ji zahřejeme nebo na ní posvítíme. Vnitřní podmínky jsou uspořádání uvnitř té látky. My se dnes budeme bavit jenom o těch vnějších podmínkách, to znamená při dodání energie budeme dodávat energii pomocí světla, tak vidíme, že polovodič vede elektrický proud. Možná, když si zaspomínáte, když jsme všechny látky podle elektrické vodivosti dělili na nevodiče, polovodiče a vodiče, tak dnes právě mluvíme o těch polovodičích. Mezi polovodiče patří jich daleko víc, ale ty nejčastěji používané jsou křemík. Křemík vypadá takto, zkrátka je SI jako silicium. A ve skutečnosti je to nejčastěji vyskytující se prvek zemské kůře křemík v písku. Jo, to znamená křemík SI. Znáte také Silicon Valley v Americe, v eh, Kalifornii, kde sídlí všichni eh, počítačoví giganti. No, to je právě ten důvod, protože všude ve všech počítačích, eh, mobilech a tak dále jsou právě křemíkové, tady ty polovodičové součástky. Druhým je germanium, vypadá všimněte si velice podobně, zkrátka je G jako germanium a ta jako příměs v různých rudách zinku a stříbra. Takže takto vypadají ty prvky, o kterých my se teď bavíme. A využívají se tedy v elektronických součástkách. Tak, my si ukážeme, jak ten křemík vypadá. Znamená, křemík je prvek čtvrté skupiny, to znamená, je čtyřmocný, má tedy čtyři valenční elektrony, může navázat čtyři vazby. Takže já si je tady ukážu. to jsou ty čtyři valenční elektrony. A pomocí těchto čtyř elektronů on navazuje vazby se sousedními atomy. Takže my se teď bavíme o čistém křemíku, znamená o prvku křemíku, znamená, takto on naváže ty vazby takže vytvoří takovou nějakou strukturu. Všimněte si, je zde neutrální počet, respektive stejný počet protonů a elektronů, to znamená, je neutrální takovýto prvek. Tak, co se ale stane, když my posvítíme na ten prvek, když dodáme energii, tak všimněte si, já si teď vyberu pouze, že posvítím na tady jeden tento valenční elektrony, jak samozřejmě v tom dalším kroku si ukážeme, když posvítíme na celek. Takže teď budu brát, že svítím jenom na jeden elektron. Takže pokud na něj posvítím, tak on přijme energii, utrhne se z té vazby a po něm tam zůstane díra, to znamená, když elektron je záporný, tak ta díra tím pádem bude kladná. Takže nám vzniká dvojice elektron díra a tady tomuto procesu se nazývá generace generace páru elektron díra. Vznikají současně a jaký to má důsledek? No všimněte si, teď máme tady jeden elektron navíc. To znamená, pokud teď zkusíme vložit tady celý ten prvek do elektrického pole, všimněte si, tak tady je záporná deska, tady je kladná deska a já teď posvítím tedy na celý ten prvek, tak se začnou uvolňovat elektrony z vazeb, všimněte si, a začnou zaplňovat ty následující díry, takže tady tento se uvolní a zaplní díru, která je volná, ale samozřejmě by mohl zaplnit díru i nějakou třeba kousíček vedle. Podstatné je, že se pohybují stejným směrem, to znamená, jedná se o uspořádaný pohyb elektronu a děr. Elektrony se pohybují k plus, a když to vezmete, tak ty díry se pohybují jakoby na druhou stranu. No a můžeme říct, že nám začíná procházet elektrický proud takovýmto polovodičem a tomuto jevu říkáme vlastní vodivost. Vlastní vodivost z důvodu, že zde je jenom prvek křemík. Pokud bychom ten křemík obohatili o jiný prvek z páté nebo ze třetí skupiny, tak už to bude příměsová vodivost a tu si necháme až na střední školu. Tak, kde se můžeme setkat tady s těmi polvodičovými prvky? Tak první příklad je fotorezistor. Už vidíte z toho názvu. Rezistor, to už víme, co je. Rezistor je součástka, která, jejíž odpor závisí v tomto případě na osvětlení. Jo? To znamená, pokud osvětlíme tuto součástku, to je tady ta součástka, pokud na ní posvítíme, tak její odpor klesne a používá se to při třeba automatickém spínání nočního osvětlení. To znamená, všimněte si, když je dostatečně sluníčka, když je den, tak dopadá sem záření, to znamená, prochází prout a nic se neděje. Jakmile přestane sluníčko svítit, znamená zapadá, tak přestane procházet prout tady tím obvodem a něco se tam tím pádem přeruší a, to je informace k tomu, tak a sepneme světla. Druhou součástkou, kterou zmíním, je termistor, znamená tady už víme, ten bude asi reagovat na teplo, to znamená jeho odpor, termistoru závisí na změně teploty, může narůstat, může i klesat, jsou dva typy. Tak, každopádně se používají při měření teploty. Používají se jako ochranné součástky třeba v mikrovlných troubách, v obyčejných troubách, u rychlovatných desek, ve ventilátorech, aby se nepřehřáli, v, nepřehráli v počítačích a tak dále. Můžeme zhrnout, takže polovodič je pevná látka, jejíž Vodivost závisí na vnitřních a vnějších podmínkách. Vnější podmínky jsou třeba dodání tepla nebo osvětlení. Vnitřní podmínky, že můžu obohatit ten prvek nějakým jiným prvkem z třetí nebo z páté skupiny. Pro nás nejvýznamnější polovodiče jsou křemík, a germánium. Jedná se hlavně o ten křemík. je hojně zastoupený v naší zemské půdě, to znamená, je to vlastně jakoby, prvek, který najdeme v písku kdekoliv. Že jo. A při ozáření, no při dodání tepla, nám vzniká, takže tady je neozářená, tady je ozářený vzorek křemíku, tak nám elektron se uvolní a vzniká nám pár elektron díra, tomu vzniku říkáme generace. Zánik je rekombinace, to byla zase ta situace, když vlastně za zaplňovali ty díry při vložení do toho elektrického pole. To je tady tato situace, to znamená, pokud posvítím na celý vzorek, tak elektrony se uvolňují a uspořádaně se pohybují k plus, díry se pohybují směrem k minus a tomuto říkáme vlastní vodivost. Využívá se u termisto, termistorů termistoru a tak dále. Takže teď už Anička ví, proč tady svítí ta žárovka. Jenom tehdy, když posvítíme na tady tuto součástku, no je to z důvodu, že je to fotorezistor. Tak, já se s vámi rozloučím, tady máte ještě zdroje, ze kterých jsem čerpal. Pokud byste chtěli přispět na mou činnost, tak můžete, díky třeba tady super, díky. Jinak další videa do fyziky, matematiky a informatiky naleznete na tomto odkazu, anebo si přímo nastavte odběr, už vám žádné video neuteče. Mějte se pěkně a u další hodiny zase naschledanou.